Já vím, že Jarda Vikren většinou píše pro Mařku Jotrovou, ale napsal i Marošku. Ale napsal i pro mě. Co máte furt s těma Maruškama, Helenkama, Lucinkama? Jak mě říkáte? No to určitě. Špinátko mi říkáte. Ale to nebaví, protože takový Věrušek je a Špinárka jenom jedna. Zaspívám blues. Lží a hraj. Rozsvítí.